Takže čau zdi, já jsem zdraví, vítám vás 20. dílu z Farming Simulator 17 a v těch dílech předtím se vám teda slíbil, že teda budeme sekat tu kukuřici, ale bohužel jsem ještě nespracoval ten, jak se to jmenuje, ukážem si to, ano, tady prostě toto, takže ještě ten sekat nemůžeme, jsem tady to točil, jak můžete vidět, tam už je to posekaný, ale nešlo tam vysypat, takže budeme muset dělat tohle. Dneska teda posekáme pole 15 a 14 a potom odvezem zbytek tam té trávy, co tam mám, nebo uvidíme, co ještě tam udělám. Možná můžeme ještě když tak zasadit, kdyby bylo dost času. Ano, asi to znovu zasadíme ty pole, protože já tam nemám až to, asi teda ještě kouknu, to dám asi dělat zatím. Tak a kouknu se ještě na ano, já tady to mám hrozně moc, takže spíš to asi zasadíme ty pole znova. Tady 14 a 15, nebo aspoň jedno z toho. Tak. A teďka už jsem se rozhodl, že ani prostě nebudem dělat jakože v jednom díle jednu věc, prostě tak namícháme. Aby to nebylo furt to samé, nebo ne furt to samé, ale prostě ono jako teďka se nedá přidělat víc věcí na to. Teď už bylo trošku další, bylo třeba 50 minut, některý třeba tohle uvidíme, jak bude dlouhý, to ještě úplně nevím. Ještě to zpátky. Tak. A potom to teda budeme asi začít, budeme to muset tady ty pole začít hnojit, protože nebudeme moc dělat co s tou močkou a to. S hnojem a hnojil bych asi močkou. Zatím. Ne, to se teda myslím hnojí. Tady to mám. Tady ne. Tady. Můžu teda jednou pohnoj, tak bych dal. Ještě nevím, co jsem tam měl, jestli jsem tam měl on nebo off. Tak dáme třeba on radši. Nebo o to je jedno. Dal bych tady dvě, a tak tři nebo jedno. Tak asi jenom jedno dáme. Ne, vlastně nemůže to mít tři. Tak dáme teda tři. Jedno tam mít nemůžeme, protože to je jako pohnojení hnedka na začátku. Když jako mám tu sečku, takže to nám mít nemůžeme. A třeba příští díl bychom mohli udělat, prostě kolik to máme v silech. To máme kde? Máme to jako docela hodně, hlavně těch sojových bobů. Takže příští to bychom možná mohli dělat odvážet si. Ještě uvidím, jak to uděláme. Ale jsem se, že už asi nic nebudu dělat za kamerou, že asi všechno budeme dělat spolu, nebo uvidím něco, když třeba budu dělat nějaké myši na vydělávání nebo to. Ale jako sázení polí, hnojení a to si asi nechám všechno do videa. A uvidím teda, jestli to budu točit úplně než Windy 19. To nevím, možná asi jo. Proto jako, jestli se bude dát furt co dělat. Jo, ale zastavím teda čas. Dám to teda na reálnej, ano. Můžu pokračovat. Já samozřejmě jak dlouho natáčím. To ale bych řekl, že nevadí. Teď bych teďka natačilo nějakých 4-5 minut. Takže to je v pohodě. Tak si tam tempomat, tak tady nemyslíme to. Ale ono se dá i ten tempomat, on se dá. Já jsem si to, tohle jsem si právě říkal, že tak si divím, že, ale ten, jo tady, on se dá i ten tempo má zvyšovat a snižovat, to je dobrý. Zase zapojit. No. Tak. Tak, teďka. Takhle jsem to chtěl.
Možná bych vlastně nepotřeboval ani balík, my jich máme dost. Ale v jednom díle teda budeme muset prodat ty travnaty, že oni tady jdou prodávat, takže to je v pohodě. Takže v jednom díle taky se určitě prodáme. Myslím, že za jeden balík je nějakých 400, což je jako hodně dobrý. Tak točíme se. Takže kukuřicu, jsem to myslím, že asi zasadíme kukuřicu. Ale koukneme se teda do garáže. Kde máme tu sečku. Tak tady nebude. Tady to dosází. A to nesází ani kukuřicu. Tahle jo, ale tu máme ukrav, takže zasadíme něco odsud. Mohli bychom zasadit. Teďka jsem zapomněla, jak se to jmenuje, ale to druhý od pšenice. Nevím, jestli teďka nevím, zapomněla jsem to. A no, to je za málo peněz. Ještě se koukneme sem, nevím, tak třeba. Tak můžeme stojový boby. Jsou za hodně peněz a jsou v pohodě. Těch už máme hodně, těch máme 65 tisíc, což je jako docela dost. Tak těším, že to prodáme. Asi to prodáme zase vlakem, jako vždycky. Protože si mi to fakt nechce odvážet po jedné vlečce. A za chvíli budeme vykládat zase. Tak to. Zapneme tento mat. Proč se zapneme tak rychle? Skoro jedno celý pole, no. Tak, tu to už bude a máme to. Jdeme pipu a jdeme na auto tady. Nebo auto, spíš traktor, no. Tam, dostal jsem se tam. Takže to nechám vyspat, až se teda kouknu na krávy. Potřebuju teda uklidit. Takže tady odpojíme. A teďka nevím úplně, kde mám to tu. Na to čištění, tady. A jo. Mám teda ještě tu kávu v tom. Tak jenom jste úplně na zemi. Teďka je to moc. Tak možná. Může se zatáčet? Nemůžu. A hlavně tady toto. Stačím tím traktorem. Jo. Teďka tam nic nevidím zase. Tak. Jo. To našpojím dvakrát. Tohle to můžeme tady zavízet do těch žlabů. Na tu trávu. Tam bylo. To mě skočilo. Nebo semka, no taky. A to nevím, jestli to půjde, ale ne, zavím si tam, jak patří ta tráva. Takže tady bylo toho málo docela. To ještě podle mě nevypadá kupovat. Tuto, ty hnojičky na to. A tak, narovnáme to. Zaparkujeme to zpátky, nasadíme si tam zase tu vidličku.
správne vyklizené. Ja už som trošku přehnal teďka. Tam dám tu vidličku a budem pokračovat. Jdu tam nabrat takhle? No. Tak, teďka teda dám zpátky na to. Tak ten zbytek tady dosekáme a jdem opět na to druhý pole. No to bychom to dosekali, potom bychom aspoň tohle mohli zasadit, nebo tu 14, to je asi jedno. Kombajna a jdem. Nevím teďka, který, ale podle mě větší ta 14 než ta 15, nevím. Kouknu se na to, asi jo, to bude určitě větší ta 14. A ta 12 je největší, ale tam mám zase zelenou trávu, tam můžete vidět. A ono jakože, ono to sežere docela jako málo toto, ten vozík, ale jak jsem tam potom vyspal tam do toho, jak se tam schovávají ty stroje, tak dělal se tam dvě vlečky, když už jsem tam nedal. A tam máme toho pole tak půlku, takže jako docela dobrý, no. Hlavně ani nějak jako nežerou ani moc. Takže jedno to nějak potřebuje, takže to asi nespracuju úplně jako nejrychleji tu kukuřicu. Ale mohl bych z toho udělat tu, jak se tomu říká, no siláž, ale potom ji prodat. To by možná taky šlo, když tam máme zasazený. Jo, to asi uděláme. Já to teda musím vyvozit do té bioplinky, ale musím se dát, že to daleko. Asi hodně, co? No jakože odsud to vozit sem. To bychom jeli jakože tak, no, takhle. To je taková dlouhá rovinka. Jako nebylo by to zase tak hrozný. Asi to tak uděláme, no. Nevím teda kdy, ale v nějaké blízké době. A to je hnedka plný. Tam to jsme udělali skoro celý na jeden kombajn, tohle po dvou těch už máme poloplnej. Nebo spíš polo, no nevím. Prostě na polovinu naplněnej takhle. Tohle to vypnem. Už takhle otáčený, když to vypnete, no. Tohle je ten pomata jeden. Co bychom teda ještě mohli udělat? Ovce bychom mohli začít. Asi ovce. Jo, dáme spíš ovce než prasata. To taky můžeme udělat v nějaké blízké době, nebo ne úplně blízké. Ale to taky můžeme udělat. Stromy můžeme začít dělat. To je jako ještě hodně, když tak vezmete. Co ještě vlastně? Ovce, prasata ještě. Dost toho jenom. Ale jakože jsem přemýšlel, že spojím, no, počkej, já to otočím. No, vystoupil jsem, ale on se vypadá i tak, takže to je dobrý. Vypadám to.
je tam zapad, jakože přemýšlel jsem, že spojím tu 12, 14 a 15. A ono to vypadá úplně hrozně potom, když to spojíte. Mně se to vůbec nelíp, takže bych to nechal asi takhle. A hlavně je dobrý, že na té 12 tam může pěstovat trávu a tady se něco jiného, takže to bych asi nechal. A ještě jsme ani nevyzkoušeli bramboji, jsme neudělali řepku, ale řepku nemám moc rád. Ale taky si samozřejmě, že to si zkusíme. Jo, to se splní. Tak. Tak, jsme tady. Necháme to vyspat a potom si teda třeba, co teda ještě musím udělat, to vám teda ukážu. Nebudu opravovat ty balíky, tak jako ono, jo a už teda nebudu ani ty díly pojmenovávat, prostě to tam napíšu jako, že je ten. Prostě kolikátý to je video, ale nebudu to už pojmenovávat, protože budu dělat víc věcí, takže to. A my budeme prostě muset tak každý takhle ten balík vyvízt semka, ať to můžeme dát do toho vozíku, což asi taky nebude úplně nejlepší. Ale taky to budeme muset udělat, no. Ale pak se na to jako úplně netěším. A hlavně je to tak skup, protože on tam většinou jako sjede někam. Tak. Vypěn tam je, jo. Aspoň ještě teďka dva uděláme. Tam vysype pořádně. Nikdy měl nedrbnout. Jak víc spomu to. Ještě teďka jsem to rozkutálel, ne, nebyl tu. Tak, dobrý. Uděláme teďka ještě tenhle a potom to rozsekáme, to pole zasadíme aspoň jedno a příštím dělem můžeme zasadit další. Musíme jít nějak tak, aby se někam neodkutala hlavně. Hlavně do nich nějak hodně nedrbnout. Tak dobrý, necháme ho tady, to se dosypalo. Tak, odvezem si ho víc na kraj. Další vždycky to písknutí, ježiš. Tak, jeden. Tak to jde pěkně. A to by se pro mě úplně zkazilo, tím, že bych tady udělal úplně všude. To bych jako udělal, že tady jako pustím asi auto, nebo kvůli pracovníka, že by, jakože ono by to asi bylo. Až se kvůli, tak ono by to jako bylo odsud, takhle, tam. A po tu stojilu, podle tady toho zpátky a až tam, no. Ono by to nezbadalo úplně dobře. Takže nechám pěkně tady. Už jsme jednou spojovali a to mi stačilo. Ono šlo úplně hrozně tím velkým plem, ono se tím malým plem dělalo líp než tím velkým. No, to bude v pohodě, to úplně v pohodě stíháme, ještě možná i zasadit. Jo, to asi jo. Kdybych to dělal tak půl hodinový, ale když to bude trošku přes, tak nevadí vůbec. Tak, otočíme se.
To bude ještě tam a zpátky možná. Možná to nebude víc. No, tak to ne. Tento map tam vidíme. A my se zatímíme 15 nebo 14. Asi 15 tam hodím. Těším dělat 14. No teda to budeme dělat v tom příštím díle. Asi bych možná udělal... Nevím. Tak třeba ty balíky můžeme odvozit. Rovnou, když už tam budeme. Když jsem tady to tolik nekousl. Jdeme teda s tu stěnou za jeden díl, možná jo. Že bylo ale dobrý to možná aj nějakou hudbu. Uvidím ještě, jak to vymyslím. Aby se to možná hodili nějaký otázky nebo něco takového, ale tak žádný nepíšete, no. Tak. No, už to bude, to ještě vysypem. A se rovnou odvezem tu vlečku do toho. Do sila, vysypem. Kombajn uklidíme. Nebo ne, všechno to uděláme za plnou automata na to sázení. Nebo automata, to je spíš pracovní než automat. Ne? Tak už to bude. Tak, klikneme. Tam je pipe. Tady vlastně nemám žádný ten traktor. Tady vlastně mám dobrý. No to asi dělat nebudu, udělám to tou Valkrou. Jo. Dobrý, tak. Tím. Tady, ano, tady je. Víte, tady už jsem, já už jsem nějaký ty balíky odvozil. Teď tohle tam někam zaparkujeme a může být na to. Už teda vidím sáhličku, nebo sečku spíš. Jo, můžu se ještě radit. Tak se bylo. Tak ne. Tak. Pojíme to. Tak. Tak dáme tam silové lupy. Jdeme si tady na tomhle poličku. Tady teda z téhle strany, aby mi tam nic nepřekáželo. To se vlastně rozloží, že? Jdeme si tak, jak to udělá. Aha, tak tohle se mohu čekat. Takže mi to udělám nějak asi líp ještě. To je hrozně, to je nic srovna neumí. Ale aspoň, že by to nechal dělat. Aspoň uvidím, jak to potřebuje to mít. Tak. On tak by mohl jet. V pohodě. Tak nejdřív teda asi odvezem ten kombajn. Tak jedem. Ale já teda jako by tuhle ještě tam z téhle strany. A ten kombajn tam zaparkuje tak sám. Ještě ho
Parknu ho tam. Tak, je tam. Já musím ještě rychle odvést ten traktor, já tady ten. Ale moc se mu jako nechce, jak je naplněný. No už jo. Už se rozjel. Ale ono to jako není úplně málo. Toho z těch dvou polí. Můžu vysypat? Co? To je takhle. Vysypem to. Asi ho rovnou aj uklidíme. Tam ho aspoň zavezem někam semka. Bude mít konečně uklízeno tady na té farmě. Máme dvě ty vlečky. Je vlastně to vyzběratky. No, já to nechám takhle. A už se tady přepnu na něho. Jde. Jde tady dolů a tak. Tohle to ještě doděláme. To jsem tam vynechal, dobrý. Vynechám za sebou nebo ne? Jo. Ježišmarja. Tak dobrý. On to jako neubírá ani moc jako toho z těch sezónních prostě nebo toho osiva. Ale to je hodně rychle, když se mi líbí po tom sázení. To netrvá dlouho. Tak. A tak to stíháme. To možná bude tak 32 možná, no. Víc si myslím, že ne. Ale takhle to srovnáme. Točíme, tady už byla nějaká tráva. Můžeme si ten pomát. On se tak ale řídí a je líbí, když máte zaplý ten tempomat, tak jenom musíte tam načkat tu zadní páčku, tu R2. Že to je v pohodě. A vždycky přetáčím si to ročnicky, se otočím s tím. Normálně zmáčknu plyn. Zapnem. Že bychom možná stihli aj tu, že bychom stihli aj tu 15. Tak si to uděláme, no, rovnou. A když to může růst. Mám takový podlouhodobě takový další videjko. No to je úplně v pohodě. On to jezdí rychle. U tohohle traktu už máme 7,5 hodiny odpracovaných, nebo to je myslím v reálném čase, ne? No určitě zase bude v reálném čase, ne? A nevím, jako kolik hodin tady na tomhle světě mám vůbec odehraný. Myslím, že se dá na to někde kouknout. Takže já se na to do příštího videa kouknu a řeknu vám to hnedka na začátku. Teda se na to nezapomenu. Doufám, že ne.
To musíme doplnit to, jak se jmenuje. To tady padlo teďka. No. Hnojivo. Nevím, jestli tam ještě máme, tam v tom. Myslím, že jo. To ale nebudeme teďka doplňovat, to máme ještě dost, nebo dost, úplně nemáme moc. Takže to asi doplníme ještě teďka. Točíme. Ale to kopce se moc nechce, no. To kopce bude lepší. Ale ho mají docela málo litrů v tom traktoru, musíme dotankovat. Ale to nebudeme doplňovat, to je jedno, to vystačí. Vezmeme to nahoru. Přejeme to kolo 15. To bude ještě dřív, nebo ještě rychlejš. Jo, už to zase nechtěl. Uchodě. Zase zapnu ten tomat. On se zase zase tak malý úplně to tohle. Takže nám to aspoň vyjde. Hnojivo. My možná ještě myslíme mají v obchodě, jo? Bude tam. Ale jsme mi tady na farmě, což tam ještě vidím něco, takže... Doplníme tady. Ale jestli to půjde. Kotlička. No, budeme mít. Teda úplně ne. Ale to v pohodě, to je s tou, jako, že, když to děláte tímhle traktorem, tak to je nejvíc na pohodu. No až teda vyděláme nějaký peníze, tak bych teda chtěl možná i koupit nový traktor. Nějaký pěkný, možná bych asi prodal bych ten Lamborghini, protože ten je docela blbej. Koupil bych něco toho nějaký lepší. Možná, možná se rovnou i kouknout. To ještě asi... Buď toho Challengera, anebo Fenda možná, jo. Fenda bych koupil. Když máme Valkyru, tak je Fenda. Ou, oh, aha, tak nám to stačit nebude. Tak to ještě doplníme. Takže je to úplně dokonce. A já tam nadsouvám. Jak to dělá? Musím tady nějak změnit, ale já nevím jak. Tak. Jo, tak. Tak. No, tak jsem to povedla ani tak. Jo, špatný. Jo, dobře, a naplně se nám mají to, co jsme chtěli. Protože nemůžeme, to už tam došlo, nebo co? Ježiš, zase zmačka blbý. Ale už se nedoplňuje jenom to. No tak to je jedno. Ježiš, to už jsem nechtěl. Ještě? Ale už to není ale hnojivo.
tam to je hnojivá, tak to už necháme. Tak, tak. A jdem. Takže ono to, to bílý je, otevřel ten cover. Dělá. No to se. Ne. Kde to je? Jo. Tak. Tak, a už to uděláme. Konečně. Teďka to už možná bude víc, teďka už to bude víc než 32 minut. To bude tak 35, 36. Možná i víc, 40, 40 to asi ne. Dneska jsme to stihli jako docela dost, posekat i zasadit. No, sklidit mě, posekat, sklidit. A posekat. Sklidit a zasadit, takhle. Dneska jsem už trošku vymletej. Tak, otočíme. Tak, už budeme mít konec. Tak dvakrát ještě, no, to tak dvakrát, no. Tak. Budeme to, a už jenom jednou a máme to. Tuším, že já si zrychlíme časem, ať nám to vyroste. A on to můžeme sklízet. Vlastně ještě ne. No víte co, já teda ještě změním tohle. Že dáme teda jenom na to jedno zatím. Protože tam nemáme dost na to hnojím, takže bych to zatím nechal. Tak. Budeme mít zase sojových, zase budeme mít víc sojových bobů. Takže, doufám, že to už je teda konec, doufám, že se vám tohle videjko líbilo, musíte další, další videa a čau. Ještě jsem nechtěl.